Toto je presne ten problém, na ktorý sme aj my z Judith často poukazovali, že je veľká chyba. Ak ľudia, ktorí idú do politiky, nerozumejú tým procesom, nerozumejú tým systémom, ako sa tie jednotlivé legislatívne prvky vlastne prijímajú, kde sú tie jednotlivé kroky a potom samozrejme, že keď vyjde videjko z dielne Republiky, Kotlebu, Heredoša a podobných, ktorí, dovolím si tvrdiť, tiež tomu nerozumejú, možno ani nie so zlým úmyslom. Proste vystrašia ľudí a oni sa nedostanú k relevantnej odpovedi, tak potom samozrejme, že vznikajú takéto tieto súboje, aj keď to poviem, že na našej strane. Pretože to digitálne euro nie je prijaté. Digitálne euro sa len pripravuje, je to vo fáze prípravy a je to vo fáze toho, že teda vo výbore Národnej rady Slovenskej republiky, čo sa teda vyznamenal Viskupič. Ja osobne si myslím, že aj pán Lupták mohol hlasovať za a nie sa tam nechať dotlačiť do toho, aby bol proti, pretože toto digitálne euro, respektíve to, čo to znamená, je úplne iné, ako nám to niektorí vysvetľujú. Každého člověka, se kterým přijdu do styku na veřejnosti, se ptám, jestli ví, co je to CBDC neboli digitální měna centrální banky. A nikdo to neví. Digitální měna centrální banky. Je to v podstatě to, co máme nyní, tedy fiat měna, ale bude zcela digitální, což znamená, že bude absolutně pod kontrolou vlády a centrálních bank. Takový systém by státu poskytl plný přístup k podrobnostem všech transakcí a také možnost odříznout jednotlivce od peněz pouhým přepnutím digitálního spínače. Generální ředitel banky pro mezinárodní platby nedávno světu sdělil, že skvělá věc na digitální měně centrální banky je to, že mohou sledovat úplně každou transakci. Máme tendenci vytvářet ekvivalenci s hotovostí a v tom je obrovský rozdíl. Například u hotovosti nevíme, kdo dnes používá například 100-dolarovou bankovku, nevíme, kdo dnes používá 1000pesovou bankovku. Klíčovým rozdílem u CBDC je, že centrální banka bude mít absolutní kontrolu nad pravidly a předpisy, které budou určovat použití této formy závazku centrální banky a také budeme mít k dispozici technologii, která to bude vynucovat. Právě vám řekl, že pokud si nesmíte koupit čokoládu, vaše peníze nebudou fungovat na nákup čokolády. Pokud nesmíte jet dál než 5 kilometrů od svého domova, vaše auto nebo vaše peníze nebudou fungovat dál než 5 kilometrů od vašeho domova. A tato pravidla mohou být diktována a kontrolována na zcela centrální úrovni. Digitální měny centrálních bank jsou programovatelné. V podstatě to tedy znamená, že jde o mnohem snazší způsob prosazování agendy, politické agendy. Například Světové ekonomické fórum hovoří o zavedení emisních povolenek. Každý jednotlivec tedy dostane určité množství uhlíku, které smí vypustit do atmosféry. S digitální měnou centrální banky se to stane mnohem efektivnější, protože kliknutím na tlačítko doslova jen naprogramujete peníze. A tak pokud si z jakéhokoliv důvodu jeden týden koupíte příliš mnoho hamburgerů, příliš mnoho párků, nebo když půjdete natankovat do auta, vaše peníze mohou být zamítnuty. Mohly by být zamítnuty jednoduše proto, že v podstatě spotřebujete příliš mnoho ze své emisní povolenky.